Takže čusté lidi, vítejte u mého dalšího tutoriálu. Jsme se v tutoriálech moc neviděli, zase tady mám Muffina. Ahoj. Ty vole. O, jorby. Takže zase to bude věnováno pro bazuku, který to prdele neumí pochopit, jak se dělá server. Takže i vy lidi koukejte, jak se to dělá. Takže nejdřív si najdeme na minecraft.net, dáte enter a tu se vám objeví taková velká stránka a jak vidíte, tak tady dáte tady vpravo download, na to zmáčknete a tady si stáhnete minecraft server, jak vidíte, minecraftserver.exe802kb, tak to stáhnete a po stažení by se vám mělo ukázat, počkáte, já si to najdu, minecraft server, sakra, jestli to mám, je Minecraft server, a tohle se vám stáhne, vy si uděláte složku a nazveme ji třeba server a přetáhnete to tam, tak, a mám to tady přetáhnutý, jenom to lehce otevřu to a zase to vykřížkuju. A vidíte, že jsme tady naskočili takovýhle složky. A my nejdřív půjdeme na server pro PTS, jak vidíte server. Ono to vám bude, musíte si to otevřít v programu. Ano, musíte si to otevřít v programu, já nevím. Asi si to dejte v poznámkovém bloku. Já to mám ve WordPadu. Já jsem si to přeměnila. No nic, já se dám do WordPadu, jak jsem zvyklý, ale asi je to nejlepší na tomhletom poznámkovém bloku. Sakra, proč mi to nejde do WordPadu? Jo, dobrý. Mám to tady. A jak vidíte, tak tady máte takovýhle složky true, false a ty. A ještě musím, to dám taky dám do popisku, musíte si stáhnout Hamachi. Hamachi to je taková složka. To je takový, přes který se dělají servery nebo připojujou. No nic, takže jak vidíte, tak mám stáhlý, to vám dám taky do popisku. A my si musíme si udělat nový network, neboli aby se vám přihlašovali lidi. A vy dáte create new network. A tady se na ten network ID a my to můžeme napsat server pokus pro bazuku. Heslo. A ještě bych chtěl něco říct. 1, 2, 3, 4. Jestli tam máš online mod falsa. Cože? Online mod falsa. Online mod falsa? No. Ano. To je... Jak vidíte, online mod musí být vždy falsa, jakože to nevím co je, ale musí být falsa. Jak vidíte, tak tady máme ten vytvořený takovou tu složku server pokus pro bazuku. Sakra. Co jsem to udělal? Proč je takový prodej? Sakra, co se to dělá? To nikdo neví. Jo, dobrý, už je to. Jo, jak jste, vidíte, že jste si udělali server pokus pro bazuku, nebo to je úplně jedno, nazvěte si to, jak chcete. Pokud to máte, tak tady vidíte pětečka Marku Pikina 99, to je tamto, jak jsem si založil logmy. Hamachi, a vy na to kliknete a tady dáte copy IPv4 adres. Na to zmáčknete. A jak je tady server, počkej, já to dám na velkou. A vy počkat, tady někde musí být, já jsem s tím úplně zmatený. Kde je server? Jo, server IP a vy dáte CTRL V a jak vidíte, tak jsem sem přetáhla adresa server portu, je to, jak tam je, mc1.cf.sk2.255 a takový, tak to je ono. Tak dáte třeba 255.77, to je úplně jedno. A my už... PvP, jestli chcete mít PvP, false je ne a true, že jo, já se tam nechám, jo. Game mode, 0 znamená survival a 1 znamená creative. Nevím, dejte si to, jak chcete. Difficult, to myslím, že 0 je easy, že jo. Ano. 1 je normál a 2 je hard. Že jo. Ne, 3 je hard, 2 je normál a 1 je easy. Aha. A 0 je peaceful. Jo, tak takhle, ano, vidíte, ještě, že tady mám takového pomocníka. A
Takže si tam dejte, co chcete, já si tam nechám na easy, mě to je úplně jedno. Max Players, doporučoval bych menší množství lidí, aby se vám tam připojovalo na server, že by se vám to bude méně sekat. Spawn monster, aby se tam spawnovali monstra, zombíci, skeletoni, creepři a takový. Nechal bych true, nebo jestli nechcete, tak dejte false. Generátor a struktura, to nevím, co je to vůbec. Vyvěř distance, to taky nevím, co je. Mod, to je, to se vám bude ukazovat pod serverem, třeba server pro bazuku. Tak, no a jinak už by to bylo všechno, koukněte se na to lidi, abyste to měli podle mě, kromě tý server IP, to ne, to ne. A jinak to je asi vše. No pokud to máte, tak dáte křížek a dáte uložit. Když se vám to uložilo, já to vypnu, sakra. Dobrý. Když už to máte uložený, tak dáte Minecraft server a dáte spustit. Jak vidíte, tak tady už se vám generuje svět, už se vám to pomaličku generuje. Než se vám to dogeneruje, tak už si zatím můžeme předtím spustit Minecraft. Ano, vidíte, preparing spawn area. Už nám to nabíhá. Tak já se přihlásím. A dal bys mi plís IPčko, aby se tam přihlásila já? Ty nemáš hamači, na to ti teď ceru, nebudu zdržovat. Tak to sorry. No nic, dám multiplayer a tady vidíte, tady to, doprčit, sorry, tady 5.216 a tady to, doprčit, sakra. Aha, problém, jo, dáte co teda do C a tady dáte direct connect a dáte join server a jak vidíte, tak už se mi vytvaroval set. A jak vidíte, tak takhle se dá vytvořit Minecraft, takže doufám, že se vám pomohl. Hlavně tomu bazukovi, který to nemůže furt pochopit. A nic, já se s váma loučím, čekujte můj channel, dávajte odběry, pište komenty a my se s váma loučíme s Muffinem, že jo? Čau, čau. A mějte se, čus, čus. Takže jsem zpět, něco jsem zapomněl jenom pro bazuka, pro vás. Jsem tady zase s Muffinem. Aha. Ano, jsem tu. Jo, dobrý. Čau. A já zapomněl to, co je asi skoro nejdůležitější. Když si spustíte server a chcete si dát admina, tak musíte napsat příkaz OP a vaše jméno, já jsem jmenuji Justin 1998. A jak vidíte, Open konzole Justin a jsem OP a máte admina a můžete si dávat, co chcete, můžete si dát game mod, kreativ, no prostě. A ještě tam je jeden příkaz. TP jméno 1 jméno 2. Toto je příkaz na teleportování. Jméno 1 znamená, koho chcete teleportovat. A jméno 2 znamená, ke komu teleportovat. Takže to je taky docela důležitý. No a když budete ve hře, tak samozřejmě před každou musíte dávat tento divný znak. Nevím, jak se tomu teď říká, lomeno asi. Ne, jak se tomu říká? Ondro. Aha, tak nic. Tak to nevím, jak se tomu říká. Nějaký lomítko, no nic. Už si zase vypni mikrak. Dobrý. No. Musíte vždycky dát před toto, to byste v Minecraftu, ale když to píšete sám, tak tady nemusíte. Pokud nevíte nic, jak dát čas a takové, tak z nás stačí napsat sem jenom help. A jak vidíte, tak tady se vám toho tak objevilo. Tak já vám k tomu něco poradím. Kick, to asi všichni víte, co znamená. Kick znamená, koho chcete kicknout. To se píše, jak vidíte, kick a player, jméno hráče. Dál, jdem dál, ban. Ban player, to je jako, že prostě ban něco a tam grefuje a takhle. Prostě mu dáte ban a nazdar. Pardon znamená, pardon, počkej. Jo, pardon znamená, pokud se někomu dali ban nechtěně,
Tak pardon, když napíšete pardon a toho hráče k tomu jste dali nechtěně ban. A když napíšete to pardon, tak mu tak už se zase může připojit na váš server. Ban IP, to nevím, co znamená. Vůbec. Pardon IP, to taky nevím. OP, to už jsem vám říkám, to je admin. Deop, to je, že si OPčko deaktivujete, jakože už nebudete mít OPčko neboli admina. TP, to jsem vám taky ukazovala, TP přesunout jako teleportovat hráče k druhému hráči. GIF, to je, že si gifnete věci, jak víte, tady toho je, nevím vůbec, co to je, ale mně stačí ten tumen, i tak zde si můžu gilovat, co chci. No, co chci, vlastně ne. Tel, nevím, co je. Stop, to taky nevím, co je, vůbec nevím, já to vůbec nepoužívám. Save A, že to uložíte všechno, save off. To je asi, že to nevím, taky nevím, co je, ale asi, že save off. Co může znamenat save off, Ondro? Safe je, že se ti uloží svět. No, ale off. Safe off? Neví. Tak to nevím. A safe on? Tak taky nevím. Tak nic. Dál jdem. List, když napíšete list, tak myslím, že se vám ukáže, kdo je na serveru, jaký lidi a takové. A ještě, ježiš, to ne, to je hnusný. Say to něco je vůbec. Jo, time, ano, tak ten je důležitý. Pokud chcete dát den a noc, tak stačí napsat time, set a napíšete kolik, já nevím kolik, třeba 0. A máte den, noc nevím, ale před každým musíte dát to lomítko, nezapomínejte na to. Game mod, to je, že mu změníte mod na creative nebo na survival. Jednička je kreativ a nula je survival. To nevím, co je. Jo, to je zastavit déšť nebo spustit déšť, myslím. Jo, vidím to, Rain, ano. To je zastavit déšť a spustit déšť, to nevím, tak nevím, jak se to dělá, protože to vůbec nepoužívám. Když mám tu too many items, tak tam je všechno nahoře vlevo. Takže to vůbec nepotřebuju. Další XP, to je k tomu, že byste dali hráčovi nějakým, který ho máte na serveru, že byste mu dali větší level. Stačí napsat XP. To hráči jmenuje třeba Justin 1998 a amount je kolik, jaký level. Maximálně, jak vidíte, je 5000 XP. A tak já dám třeba 560 a já už ten už má 60 XP. Takže lidi, doufám, že ještě jsem tohle zapomněl, ještě to tam dám, takže doufám, že jsem vám tím ještě trošku pomohl. Bazuko, doufám, že jsi to aspoň trošku pochopil a doufám, že mi k tomu něco ve škole řekneš. A já se s váma zase loučím i s Muffinem a mějte se, čau čau. Čau čau.